Vlaku je to hodně, hodně neviditelný. Tohle bylo dobrý. Ej, máš to! Čí má to? Ty pičo! Bez toho zvučí! Já toho odstraním akorát ten zvuk. Nepovídej. Tohle už bylo celý. Jdeme tak aspoň to udělej, ne? Furt machruješ, že děláte salta. Když jak se parkurvalem, tak se zakraň. Do piči, ne? Trvám. Yo
A už to posuní.